Ve druhé polovině srpna začalo rozšíření chodníku ulic Dělnická nádražní, což omezilo pohyb chodců v tomto úseku, kde mohli cyklisté vést pouze kolo. Stávající chodník, který křižuje dva železniční přejezdy vlečky společnosti Tatra Trucks, bude předlážděn a nový povrch bude ze zámkové dlažby. Současně se změnou povrchu dochází také k rozšíření pro cyklisty. Stezka pro ně bude mít obousměrný provoz a její povrch bude z betonové zámkové dlažby. Ukončení stavebních prací je naplánováno na začátek října. Jako náhradní trasa slouží lávka za obchodním domem Tesco. Na ní byly v druhé polovině srpna provedeny jen lokální opravy, které radnice reklamuje v rámci záruční doby. Město Kopřivnice zveřejnilo záměr pronajmout informační vitríny před radnicí. V nabídce je 26 vývěsek u chodníků podél ulice Štefáníkovy a 5 vitrín u plakátovací plochy. Vývěsky mají sloužit k propagaci činnosti neziskových, zájmových a obecně prospěšných sdružení, spolků, klubů a škol. Zástupci politických stran, které vytvoří nové zastupitelstvo, budou osloveni po volbách. Cena nájmu je 960 korun plus DPH na rok. Doba užívání se předpokládá do roku 2022. Vývěsky nelze využít pro komerční účely. Více informací získáte u paní Blahutové v 8. patře radnice. Od pondělí 10. září do čtvrtku 27. září můžete v knihovně podpořit veřejnou sbírku nadačního fondu Českého rozhlasu Světluška, který pomáhá nevidomým. V naší knihovně můžete do Lucerny pro Světlušku darovat libovolnou částku nebo si zakoupit sbírkový předmět. Jak konkrétně Světluška pomáhá, najdete na www.světluška.net. Od počátku letošního roku zadrželi ostravští celníci na severu Moravy celkem 73 kvízomatů. V rámci kontrol dodržování zákona o hazardních hrách zkontrolovali 22 provozoven v celém našem regionu. Kvízomat je výherní automat, který před samotnou hrou pokládá hráčům snadné kvízové otázky. Po jejich zodpovězení se však chová jako klasický výherní loterijní automat. Provozovatelé heren se snaží prostřednictvím kvízomatů obejít zákon. Za toto protiprávní jednání hrozí až 50 milionová pokuta.